tak přece, když mám, když sázím třeba ty mini mrkve, no tak proč nemůžu sázíte mini mrkve? Proč mini mrkve? Protože jsou vám normální mrkve moc velký? No ale kluci mají radši, oni jsou šťavnatější, že jo? Kluci mají radši mini mrkve, jo? No. A promiňte, jak je velká mini mrkev? No, to je taková baby karotka, takhle. Taková, jo. Takže jsem jako udělala tyhle ty... Jo, a vypadá to jako mrkev, poznám to, když no, ten... No tak jo. Vypadá, ale ne u mě, pač mě nevyroste, no, takže... Dobře, tak tohle se vám nedařilo, to je vidět, ne. Že v tom jste... To vás spojuje s paní Špinarovou, ta taky takhle chudák hospodařila, moc to nešlo. Jmenuje se jak? Barry. Barry. No, no, no. To no, nemá to nic takový... s tebou. Ne, to... jo. Páru to zaujalo. Ne, ale... Tak to natoč, prosím tě, natoč to. Jak dlouho máte tu kocourka tady to? V květnu jí byl rok. No, takže ne, červen, tak červen, srpen, září, rok a 4 měsíce. Takhle, slyšela jste ho někdy mňouknout? Někdy jo, a to byla hodně malinká, jako. Jo. To ještě a bylo než... to mňouknu, no tak to tak vykviklo, jako, tak jako... jako když štěně kvičí, ne? No něco mezi štěnětem a prasetem. Ano, ano. A vy jste si říká kočička. No. A úplně nejvtipnější byl můj manžel, který nesnáší kočky. No tak a... to jste dobře udělali, že no, máte to Barryho. Takže jsme si... Já myslím, že Barry mu nevadí. Nesnáší kočky a řekl, že to nebude krmit, nebude se o to starat a nebude to vozit k veterináři, když se tomu něco stane. Ane. Takže to krmí, vozí to k veterináři, no, to pes, není to stará kočka, se ne? o to a úplně ho dodělal veterinář, když mu říká, tak Šilhartovi dále, po něm jako. Jo, říká, jo. Tak kočka se ještě jmenuje po mně, když jsem jí nechtěl. Ne, ale tak já to chápu, že se o něj stará, protože na rozdíl od kočky mu nevadí Barry. A rád s tím zajde k doktorovi. A vy si samozřejmě můžete svobodně žít v iluzi, že máte kočičku. Ano. A možná bude mít i koťátka, to je... Nebude. Nebude. Ne. To je kocourek. Ne, my jsme ji nechali... Vykastrovat? Ano. No? Jo. To byla fena. Ale kočičí. No tak, ale tak to je pěkný. No a tak to je jediný zvíře, který máte? Ano. No já myslím, jestli máte králíky nebo... Ne, krom těch dvou dětí teda to je. No to já bych to tak jako úplně do toho hospodářství nezahrnoval přece jenom. No, já myslel právě, že některý lidi tam taky jsou proto rádi takhle na venkově, že si tam můžou pěstovat svoje, nebo chovat svoje zvířata, pěstovat toto. No tak vy máte tu skalku, no tak o tom nejhorším přijdete, to přežijete, ne? Kdybyste jako musela případně ještě do města. Ne, do města už nechci, ale... Já myslím, třeba do Budějovic, no. Ne, to ne. My jsme si jako říkali právě s Pavlem, s manažerem, že kvůli všemu, kvůli komunikaci, práci společní a tak, tak že jako časem bychom přišli blíž třeba jako k Praze, ale ne úplně. Ne, už nechci město, už takže tohle všechno mi jakoby dopřává. A chci říct právě, abych se vrátila k tomu, co jsme načali, že Naďa má v repertoáru nejenom šanzon, že zpívá i jako komerčnější, když no, to teda tak to mám důležitý, věci. No. Třeba písničky Věry Špinarové nebo různý prostě jako rockový balady, bluesový věci. Jo, je to spektrum širší. Takový širší. No, to je totiž důležitý kvůli tomu, aby měla širší publikum nebo obec posluchačů. A zvířata nějaký? Máme kočku, ale ona je blázen, protože si myslí, že je pes. Ona žije v boudě, štěká, hlídá. Jste si jistá, že je to kočka? Je to... Jak je se to liší kočka od psa? Tak na první pohled. No měla by jako... Na první pohled? No. No na první pohled, když... Bára správně, nijak. Když uvidíte naši kočku, řekla tak nijak, tady. No. Protože ona stojí jak pitbull, prostě štěká, vrčí a tak. A... Ne, počkejte, štěká, vrčí, stojí jak pitbull, to vypadá, že jenom náhodou by to mohla být kočka. Asi se pán Bůh spletl na posledních. Má, ale to má pes taky, že jo? Když vám řeknu, že normální kočky lovějí myši a ona už tahá králíky, tak já čekám, až přitáhne třeba krávu nebo srnu. Já co znám, psi všichni milují králíky. Tak... Ne, počkejte, kde jste přišla na to, že to je kočka? No tak řekl mi to veterinář. Jo, řekl vám to veterinář. Vem si tady tu kočičku a jí sundám, košíka je tvoje. Jo.
Dobrý nápad, no. Vem si tady kočičku. Máte ráda kočky? Tady mám jednu. Ale to měl trojku v žíle, ne? Jo. Vypadá to na pitbula zatím, ale popojšli teda. Asi nejvtipnější byl... Takhle, je mourovatej? Ona je tříbarevná, ona je květnová. Ty jsou prý vzácný. Májový jako. No. No, no tak to takový pes, tak si, co ulice dala, tak vypadá taky májově často. Ale a říkáte, že štěká? No. Jo. Každý den? Pořád. Jo. Fotku nemáte náhodou? No, já potom... Že bych se na Mourka podíval. Jmenuje se Barry. A právě říkám, že bych mohl pomalu tam proniknout. No určitě, určitě. Když mluvíte o té ulici. Influencer, to ne, influencer, ne, no, ne, tak víte. To je ta cesta, ale. Ale víte, co je dojemný? Ty, co všichni nadávali na reklamu, teď ji sami intenzivně dělají, ještě jsou na to hrdí. Přesně tak. Divný, ne? No. Ale my tady máme takovou tu ukázku, no tak tady jsou prostě nádherné modelky, ale my pak máme ukázku, co musí dělat, nebo fotky. Co, tohle je zákulisí, to taky, to je teda strašná raubírna. Prosím, je pravda, že někdy ten backstage trvá víc, jako to samotné no, fotění. No to určitě, že ty modelky připravujete 3-4 no, hodiny a no, ale kolik jich tam je, že jo? Toto je právě z naší soutěže, kde teda to je taká platforma na vyhledávání těch nových tváří. A jak vy je vyhledáváte, že je svoláte, že se můžou zúčastnit nějakého castingu, vy si je prohlídnete? To vyhľadávanie prebieha v rôznych formách. Máme vyhľadávačov modeliek, tzv. Scoutov, máme tie online prihlášky. Co dělá scout? Niekde sedí a pozoruje, kde áno, sú opäť? Áno, dobrý scout chodí po ulici, ja teda mám tiež takú profesnú deformáciu, dobre som začínal, takže kdekoľvek prídem do sály plnej ľudí, automaticky... No tak automaticky, je tady niekto? Tuto v tme, no. Tak určite to pozriem, vychádzajú zatiaľto. A hovorím, že my sme taký pracovný úrad, kočovný vlastne, že chodíme po tých mestách, hľadáme tých ľudí. A ten dobrý scout teda pozerá stále tú modelku, čiže kdekoľvek sa objaví, to je paradoxne profesia, ktorú sa nemôžete naučiť, ale ano, môžete ju rozvinúť. Musíte mať nejakú danosť, musíte, že si viete preprojektovať tú modelku do tej výslednej musíte podoby. Musíte mít jak si ten talent poznať, kdo tak by mohl být zajímavý pro ten modeling. No ale vy, když uděláte ten casting, tak se vám tam přijde hodně lidí, ne? Ano, to jsou tisíce lidí. My vidíme tak za rok v Čechách a na Slovensku okolo 7-8 tisíc lidí týmito různými způsoby. No tohle je třeba zajímavý. To je krásná žena a toto zase dokumentuje to, že ten modeling má dneska obrovskou životnost, že dneska aj takéto zrelé dámy... To jsou taky zrelej právě. No, vidíte, no. Co jsi říkal, že bych mohl s Bandym tam být? No určitě, určitě, určitě. No tak se nad tím pak zamyslíme ještě. No ale 7-8 tisíc lidí vidíte? Ano. No to taky je. To jsou extrémy už trošička, ano. Ale ten modeling sa celkovo dneska približuje naozaj k tomu, aby, pretože je to súčasť reklamy, ano. A vytvárame určité sny a ilúzie a vlastne tí ľudia sa chcú dneska stotožniť. Tá nová generácia už nehľadá len dokola krásnu ženu, ale niekoho, s kým sa môže identifikovať. Ano. Takže potom prichádzajú rôzne typy. Mne niekedy na tom trocha vadí to, že sa ako keby troška zneužije tá inakosť a potom je to taká prvoplánová karta, že to, jak to stále hovoria o XL modelkách, jak to bude v trende a vždycky sa objaví jedna a potom vidíme tie extrémne štíhle dievčatá zase nám, bohužiaľ. Že sa to tak niekdy zneužije a dělá sa z toho tak. Taková... něco, co to pak ale ve skutečnosti není, no, že se to použije. Ale co ta modelka teda, když jí s dovolením vybíráte, já chápu to, že to nemusí být taková ta prvoplánová kráska, protože jde o to, aby byla něčím zajímavá a tak dále. A co ještě potřeba, aby uměla? Je to dneska úplně o komunikaci. Já musím povedat, že najít tu modelku alebo modela, vybrat jich, nafotit jim portfolio, to je ta jednoduchší část práce. Ale keďže pracuju aspoň v našej agentúre na takých prestížnych trhoch, jako je New York, Milano, Paríž a Londýn, a to je ten cieľ, tak naozaj u nás ide o to, že keď chcete byť súčasťou nejakého áčkového týmu, tak aj vy sa musíte dostať na takú úroveň, aby ste boli partnerom. Pre ale vy říkáte o komunikácii. To je takový slogan, to se no, angličtina, prejav. Ale angličtina, teď ještě jde o to, co říká to o angličtině. No veď právě, to je o tom, to je to, já zase musím povedat. How do you do, no tak no, to ne. To ne, to by nešlo, tým to by asi nezaujala. Musím povedat, že v čom zase chválím tu novou generaci, je, že my máme strašně veľa modelů a modeliek zafokusovaných na studium. Aha. Takže snažíme se v nich rozvíjať aj toto v akejkoliv úrovni, či to bude středná škola, vysoká škola. To je... A ty bys dokázala takhle obsluhovat v restauraci chvíli? Dokázala. Jo? Chvíli. Už tohle si řekla tak vzpupně, že o tom pochybuju. Ne, jako, já myslím, že člověk v životě má vyzkoušet lecos. Jo.
Já jsem i prodávala, pravda. I jsem měla nádobí v dobách největší slávy Stromboli, kdy jsme za koncert dostávali 140 korun. Ano, to je pravda. Tak jsem chodila mít do vinárny černý nádobí a tam za ten večer mi dali 5 kilo. No já vím, ty žádnej cimprlí nejseš, já vím. A teďko, vy když řeknete, ty se nám líbíš, s tebou to zkusíme, tak vy je neřív pošlete do Asie nebo kam, že jo? To nie je úplné pravidlo, to nie, ano, ale je to... Se vrátí to... potom v 35. No. Nie, je to většinou, jsou to také trhy jako Tokio, Singapur, Hongkong no, a tak Ázie, ďalej. No. Je to Asie a je to vlastně také dvojmesačné pobyty, kde vlastně... A když se vrátí, tak to je první úspěch. ...keď to zvládne, ano, ano. A potom naozaj je to také zlomové, že mnohí no. to zhodnotia, že chcem to robiť, nechcem to robiť, mám pocit, že na to mám. A je to taká testovacia jazda, by som povedal, ktorú keď sa dá, často praktikujeme. No a když teda se daří a dostává se mezi ty lepší, ona se tam dostává třeba postupně nebo některá hned, že to se nikdy neví? Ten nástup vie byť veľmi rýchly. To my máme... Co jsou takový vaše největší úspěchy? Největší úspěchy, no tak to jsou modelky jako Linda Vojtová, Hana Jižičková, no. Tereza Strbová, která tu nebyla nedávno u vás. Takže to jsou velmi úspěšné modelky, které už sami mají také povědomí. A to povedomí. Šlo rychlo? To šlo velmi rychlo. Ten, no. ten začátek, to urobíte cez takzvané exkluzivity, já mám velmi etablovaný tým, který pracuje s těmi zahraničními castingovými riaditeľmi a ak se to zadarí, to je rýchly nástup, ale no. problém je se tam udržať. Vy prostě musíte na těch fashion weekoch vydržať minimálně 4-6 sezón, aby ste sa etablovali a ten kľúč funguje tak, že najprv robíte tie prehliadky, potom vás začnú obsadzovať do prestížnych časopisov. Keď splníte tieto dve veci, tak dostávate kampane a ďalšie fotenia. Čiže má to taký nejaký postup a väčšinou tento začiatok sa udeje rýchlo, je veľmi náročné sa tam udržať, lebo ten modeling je tiež taký rýchlo obrátkový, že každú sezónu hľadajú nových a nových ľudí. No a pořád sa objevujú noví a noví. Když dneska že jo, dneska v rámci těch trendů u těch mužů to taky je jinak, než to bylo, že jo, protože ta móda taky ta je daleko širší. Dřív to byl teda opravdu jenom mužský oblek nebo něco a dneska toho je. Mm. Dneska jsou také dvě kategorie těch mužských modelů, stále je to taky ten komerční model, no. taky ten fešák, který má tu vypracované ano, no, tělo. No a potom je to druhá kategorie mužů, takých v štýle parížských prehliadok. No tam já směřuju. No. Určitě. A to jsou taky jako... Abych mohl mít ruce i noviny, no. jako, že nejsem tak úplně jenom jako tělo. Že budete ten model intelektuál. Vlastně. No, že jako jsem si třeba přečet půl článků už. To jo, to je. A už jste zvládl ten komunikační kurz. No, celý, že už, jako už jsem... to ukážete. No teda. A může tam být i takový, jako, že jsem takový usedlejší. No, pak jsou tyhle ty metrosexuálové, ty jsou celý namalované. To tam není. To je například velmi paradoxné, že toto absolutně nefunguje ne. a vlastně celý ten průmysl v tom mužském modelingu je absolutně proti týmto metrosexuálům a chcou naozaj takých tých prirodzených chlapov. Já to mluvím na Slovensku, přijde, zatne balašku, jde no. tam a tak. Takže takých potřebujeme. No my tohle s tou sekirou tady nemáme, ale... No, to pocvičíme, to pocvičíme. Ale to mě těší, že no, teda tam no. to nefunguje vůbec. Ne, tam to vůbec nefunguje. Naopak, to je až nevýhoda. Někdy vidíte to chlapa, jak on je nadšinčanej úplně. To ne. Tak to nejede. To ne, to ne. No a tyhle ty extravagance, jak jsme se o tom bavili, že to jsou takový nezvyklý, nemyslím tady starší dámu nebo nějaký lidi, kteří mají třeba postižení, ale co tam je ta extravagance dneska? Oni se furt vytýkalo, že jsou ty holky hrozně hubený a mladý. To stále jsou, to je pořád, to stále je. Toto určují prostě modní návráry, no. modné tituly, pokud tyto budou prezentovat velmi hubené modelky, my jako agentury budeme pod tlakom toho prostě takéto modelky takový. Dodávat. Hej. Malo by to být samozřejmě přirozenou cestou, lebo by musíte být fit při výkoně té roboty, no. no ale je to určitě předpoklad. A jak to je, když ta modelka je váma zastupovaná, ona třeba jede někam takhle poprvé ven, tak jak to má s jídlem? No podle toho, jestli bojuje s těmi měrami, alebo nebojuje. No ne, tak ona... tak pol na pol, na všetkých foteniach, na všetkých prácach, samozřejmě to na rozdíl od Čech je ten catering zabezpečený. Je to zajištěný. Dostanete jablíčko, ale naozaj teda v Paríži, v New Yorku dostanete aj seriózny catering, takže jo. toto tam je zabezpečené. No ne, ale aby se tam nepřežírala, ona to neví, že jo? A no aby ono... vám nezavolala za tyry, já se o toho nevejdu, čovače. Aj také sa nám stáva, aj také no. sa nám stáva. Toto otestujeme v tej Ázii väčšinou. Jo. Ale samozrejme tie modelky, ktoré sa už dnes dostanú na tie prestížne trhy, už vedia, do čoho idú. Je to naozaj fyzicky náročná práca. Sú na to pripravené. No a taky sa s niekým rozejdete niekdy, ne? Určite niekedy to proste nefunguje. A nebo přijdou k iný? To málo kedy, ale akože skôr mám pocit, že to tak niekedy vyšumí, že aj napriek našej spoločnej snahe, ako ta osoba zjistí, že toto nie je ta cesta, které by se mala venovat. A ještě
No nejdřív lidi. Jo, tak vepředu to je Đorđe Nenadović. Nenadović, aha. Pračidomani 8, Beograd. Taky umřel, jo? Ještě, jo, pro ty. Tak živý neříkejte. A nebo to musíte vyřídit, aby jako... To je zase Luka Kneževič. Ne, tak ty jsi říkal to. Jo, to je takhle, to je ten, Luka co Kneževič. Jsme ho viděli předtím. Tam je Josip Godinič, akorát není vidět. A jak víte, že tam je Godinič? Godinič, Godinič, Slavko. A jak víte, že tam je Slavko, když není vidět? No, protože ta kamera pak pojede. No, takhle, dobrý. No. Pravda, já zapomněl, že to je film. Čínám být utahanej. No, pojďme dál. Pojďme dál. Co to je za hory? To je grobničko polie u rieky. To je grobničko polie u rieky. A ještě znám toho druhého zleva. To je Antun... druhého, ne třetí. Aha. To je Antun Gorišek. Byli v Mraclinu, ale teda adresu... Adresu, ne, ne, to si pak, no. A... No a teď samozřejmě o to taky podlehá dobovým trendům ta krása, že určitě, jo? Určitě, určitě. No, co je teď krása poslední taková? Teraz se velmi jako vracejí na mola různé etnika, takže máme strašně veľa černožských modeliek, azijských modeliek, takže to je pre nás teraz tak, že jak někdy zase sa hrala ta karta, o, máme tu nějakou Naomi Campbell, máme tu dve, tri prehliadkové modelky černožky v kabine. Dneska v 20 člennej kabine vidíte třeba 50% černošiek, takže aj tento kontinent velmi aktivně, Ázia je velmi silná. A u těch Aziatek tam je problém jako poznat, jak je krásná. Toto je můj problém. Můj taky, jediný prostě národ, kde nie som úplne schopný, vždycky idem po tých, čo ako najviac mi asociujú ten európsky typ, ale teda oni majú... Ja mám problémy s filmami azijskými, no. Ja som si říkal, proč ten chlap furt běhá dokola, oni se tři honili, že? No. To môj kolega na meetingoch v Ázii má také ako vizitky, kde má pripnuté fotky, lebo keďže už tých ľudí vidí štvrtýkrát a vôbec si ich nepamätá, tak ako sa tak snaží podľa tých vizitiek nejak detekovať, kto to bude. Ale oni pri nás taky takhle vnímají. Je to možné. Je to možné. No, tak, ale je pravda, že přece jenom určitý rozlišující prvek tam je. Určitě, no, tak, a sú krásne tie Aziatky, krásne keď už potom je, jako no. Sa nám... Nevím, jako, ja si to neviem doma vôbec predstaviť. Tak je to asi otázka preferencí. Trošku. Ne, ale doma víte, že přijde třeba ráno a řekne, dáš si kafe, takováhle Aziatka. Takováhle úplně, dáš si kafe. Já si myslím... A ještě česky. Já si myslím, že byste si zvykl. Keby z vás no tak já jsem skromné, já no, si zvyknu na všechno, ale... Ale víte, by byl dobrý ten čaj zase. Ale já si to párkrát zkoušel, dáš si kávu. Ne, toto vás nebere. Nebere, já si to vůbec nevím představit. Já dokonce si neumím představit, že vůbec něco měla na sobě. Tak to už je zase ta lepší fáza. To už. Není, no to není, pro mě je to tak jako cizokrajný a tak zvláštní, že je to prostě něco, co si neumím představit. Nebo umím si to představit, ale asi blbě. No, to je možné. A pak ty děti, já mám pár přátel, který mají asijský partnery, a ty děti ale vypadají asijsky. Tak to je docela logické, že? Já vím, no, tak jako pak říkáte, že to je vaše dítě a všichni. To si myslím, že ne, to si myslím. To je můj kluk, já jsem Jarda, no, tak jako. My zase jsme v tom modelingu na takéto multikulty velmi zvyknutí, takže my jako naozaj jako... No ne, ale tak já to vím jako z příbuzenstva. On přivede svýho syna a vy si říkáte, to snad žertuje. Protože tam nevidíte, proč by to měl být jeho syn? Možná taky není, že jo? No právě. A tady u nás aspoň vidíte, koho je to syn, ale a vy to teda nezapretě. Tam ne, no. Ale to jsou teda komplikace, no ale tak je vidět, že tyhle ty, to je móda, no a jako vlastně je pravda, že lidi, kteří mají asi lepší výtvarný nebo to estetické vnímání, to vnímají na rozdíl ode mě líp, no. Proto já to nedělám. No. Kdo dělá modela? V Chorvatsku. Je komunikativní. Hele, je komunikativní. Hadry má svoje. Rád cestuje. Rád cestuje. Nedá se vyhodit. Nevrací se do Košic, jak blbej. Přesně tak. Ale... Tohle jste nosil, ne? To jsem nosil někdy v 19 do 25 let. Jako jsem... nepřetržitě nebo s přestávkou?
jenom na výjimečné příležitosti. Jo, jo. Mohl bych poprosit režii zpátky. Jo, dobře, už se tady to uměte úplně. Tak. Ne, ještě jsem chtěl říct něco k tomu. Jo, víte, proč už to nenosím? Tohle je problém, ne? Už jsou v těch kalhotech dva klíny a stejně už to nedám, no. Už to nedáte. Ale vy jste to měl prý odmala, toho Vinetu a jako idol. Já už jsem si ve školce nehrál na nic jiného. Kamarádi si ve vedlejší místnosti hráli s děvčaty na doktory a já jsem si s Martinem hrál na Vinetu. No já byl tam s holkama radši. A vy jste si tam rozříz taky zápěstí, že si uděláte... To je můj největší průser, promiňte, to problém. Můžete říct. To je můj největší problém jakoby ze školní docházky vůbec. Jo. Že jsem Martinovi nařízl to předloktí, no. Nejdřív Martinovi a... Sobě už jsem to nestihl, protože on tak... Takhle, jenom tak decentně. Martin žije? Přátelíme se dodnes. Jo, jo, jo. Tak to je dobře. No. Tak, to je Zlatko Hrastinsky. To je Hrastinsky, jo. Ne, Hrastinsky. Hrastinsky. Ona chorvačtina... Ještě nějaké buzerujte, jako to je lahůdka. Promiňte, ona chorvačtina nemá měkké i oni... Dobré, tak všechno... já už nic takového říkat nebudu. Píšou všechno měkce, ale čtou tvrdě. Tvrdě. Tak, takže to byl Zlatko Hrastinsky, bandita z pokladu na Stříbrném jezeře. To je Antun Goryšek. No, to pamatuju. Dneska bohužel má... Pojďme zpátky. Zpátky! Dneska má bohužel... Říkal Janda, zpátky jak zpátky. Dneska má bohužel toho Slavíka, tak jo, vidíte ho tam, jo? Ano, ano. Tak a to je jediný, se kterým se mi hůř domlouvá, protože oni mu nerozumí ani ti Chorvati, natož já. A od něj, on byl na mě tak hodný, že po 50 letech vyšťoural na půdě svůj kavbojský opasek ze třetího dílu Vinetu a ze kterého je ta fotka a věnoval mi ho do archivu. A vy, tak, jaký jsou národnosti ty koně? Oni byli z jugoslávské armády, koupené v 58. roce do Jadran filmu. Aha. A potom v 69. roce šli do kafilérky. Tak díky, jdeme dál. Tenhle koníček. To je Odra. To je Odra. Tu můžete vidět opravdu jakoby ve všech 10 vinetuovkách koprodukovaných Jadran filmem. Jo. To je opravdu jako všude, no. Aha. Jezdili třeba Gojko Mitič taky. Jo. Znáte Gojko Mitiče? Znám, no. Nevím teda, kde bydlí, ale... V Berlíně. Berlíně. Vy jste největší znalec asi jugoslávské herců na světě. Herců a kaskadérů, no. A koní. A koní. No. Mrtvých. Mrtvých koní. Živí mě až tolik nezajímají. Nezajímá, no. No a tady máme ještě nějaký koníky tři, ale tak ty nejsou tak významný, ne? Kurňa, pardon. Jste se nepřipravil? Ta hněda, nevěděl, co bude. Tak ta hnědá, vypadá to na Lenku, jo? Ale teď už vařím z vody. Určitě ten vlevo úplně je Kubán, to jsem si jistý. Tohle je Kubán? Ano, to je Kubán. Jo? Mhm. Mhm. Pojďme dál. To už nejsou koně, upozorňu. Vy jste produkce udělala možná tu chybu, že vybrala fotky a na všech je Luka Kneževič. Ten prostřední. Vlevo Bogdan Bulian. A tohle vypadá na Petra Dobryče, ale tam bych taky vařil. Jo. Protože on v té, no víte, ne? V čelence. Je to hůř poznatelné. Aha. Ale ten kabát, co má na sobě Luka Kneževič? No. On je blbě vidět, ale vidíte. Tohle to jako. Tak, tak, tak. Tak to tak. Chci. Ono je to dochované v Jadran filmu v Záhřebu. Já tam jezdím do fundusu a hledám právě i ty kostýmy, co se... To tam brabčíte jako malinko. No, tak, tak, tak. A ono se to tam tohle konkrétně zachovalo a rád bych to dostal. Lexíkův kmotr. Znáte Lexíkovo kmotra? Já nevím, já se v tom malinko topím. Já chvíli nevím ani, kdo je Lexík. Lexíkův kmotr, pan Kocáb. Znáte pana Kocába? Kocába znám, tak no. To je Lexíkův kmotr. Známe oba tady. On je taky jakoby velký fan. A Kocáb by Vinetuovi nehrál, ne. Aspoň jsem ho tam neviděl, nebo si to nepamatuju, já už...
hrál si na něj jenom jako kluk, má to taky strašně rád. No. Já jsem s ním vyměnil čestné občanství našeho města za dva albumy fotek Vinetua, co sbíral jako kluk. A on je za to čestný občan Husince? A on je za to čestný jediný. A to se dá zrušit zase, ne? Já doufám, že ne. Ne. A teď nevím, co jsem chtěl říct. To já taky ne. Ale mě to už je jedno, takže... Už vím. Motorlexika. Motorlexika. Říkal právě, pan Kocáb říkal, hele, vykašli se na ty skovávačky, jako Karin, jako dobrý, ale jdi do té rybany. Jo. Tak jsem to doma navrhl. Mhm. A žena mi řekla, ať si najdou jinou krávu, co mi porodí ryba. Zbývá teda poděkovat Kocábovi ještě za ty dobrý rady. Tak, a to je za Pierre Brisse? To je další z těch činností, které se snažím... Na tom samém místě. Které se jakoby snažím dělat, to je fotit se na stejných místech. A to jste vy, jo? To snad vidíte, ne? Ale to je před onemocněním teda, nebo co? Že tady vypadáte výborně mladě. Tam jsem měl o 30 kilo méně, než mám teďko. Ano. Jo. Tak, tohle je další, tady jsem za lexika. A to je přímo na tom místě, jo? To vidíte, ne? Ale jestli jste si to nenapalčoval, kurva. Ne. Ne. No, ne, tak si dám před sebe šutr Lénu si a to můžu ležet v such dole, ale takhle. Ale vstuk dole, vy nevidíte ten, šahněte tam, nemám ukazovátko. Víš? Tarejha. Tam ten ale hodna kuplík. Tady není, tohle tady má, tady to není. No ale je tam ten hlavní je tam. Tohle to, no, a tohle nějaké jiné, ne? Ne, ta rejha tam je. Ten stejný po 50 letech. Stejná rýha. To je louka u Gornie Jeleny, je taky blízko rieky. Dobře, to čili vy jste si našel to místo přesně. Ano. No a to. Tak, sorry, jako tohle si... To si udělám před domem, jako když... To hodím na zahradě čutr a řeknu, zavolejte Mariškovi, že jsem našel další flék, hele. Vy to nevidíte? Co? Ten kámen. No kámen, no. No, druhý no. A třetí. Jako tohle? No. No, nevím, no. A to je Rick Battaglia, ten... No a tohle, no tak mě řekněte, že to nepoznáte a já jako už nevím. Já teda v první řadě nepoznám vás vůbec, ale při dalším studiu jo. Hm? A kde je tohle? U Plataku. U Plataku? U Plataku, no. To je takové pohoří, taky blízko rieky. No dobře, a vy jste tam přijel k Plataku? Přijel jsem k Plataku. Jste se jako rozlížel, nebo co? No a jak bych to měl dělat jinak asi? No tak... A koukám. Jo, čili já bych tak nemohl přijet do Tatéra, kde to točili. V Tatrách jsem hledal, byl jsem dovolené v Tatrách a tam jsem hledal místa z toho filmu. Měděná věž, znáte? Ne, bohužel. Úžasný, to si puste, až přijdete domů. Štefan Květík, v hlavní roli. A vy si tak znáte? Názov. Názov, hej. No. Štefan Květík, když vidíte, to je úžasná paralela, vydržte. To je Slovensko, Slováci. No Slovensko, hodně Slováci, no. Si nadabovali do slovenštiny jednu jedinou Vinetuovku. Aha. Třetí díl Vinetua. To já nevěděl. Třetí díl Vinetua a Štefan Květík daboval Olče Trhenda. Aha, to já nevěděl. Typněte si, kdo dělal Vinetua. Bylo to v 60. letech. Lasica? Michal Dočolomanský. Ako to větě? Nevím, ale tak jsem to jen tak len no, jsem ty typla. Míša Dočolomanský, no. A to je jako bomba. Kdybyste chtěl, vypálím vám to. Dík, já si to splaším sám, ale... To neseženete, to je nesehnatelné. Pane Kraci, neplašte to, protože já jsem viděla 3 vteřiny, kdy řekl tu na sausalašíme vyndaj v reckouku a musela jsem to vypnout. To se nedá. No ale počkejte, a vy si to občas jako protáhnete ty filmy takhle pro osvěžení? Já jsem do jednoho rozhovoru jednou řekl, že jsem každý díl viděl 500krát. No. A jak lidi mají potřebu jakoby psát potom nějaké jo. Komentáře. Tak tam byla spousta komentářů, že to není jako možné, že jo. Si to jako vymýšlím. Tak jsem to zkusil spočítat. Jak jste to počítal? Spočítal jsem si, kolik let se na to dívám. Mm-hmm. Kolik je to dní. Ano.
Jsou ale dny, kdy se nedíváte. A jako ono to k té 500 bude a třetí díl, který mám nejradši, tak tam budeme i asi na větším čísle. A tak...